Ahoj, vítám Kádinem, který řekl tam u 22. dílu ze série Zaklinač živokýho dobrodružství Tamarilu. A minulý díl jsme skončili tady u toho kováře, kde jsme si nechali opravit naše meče, hlavně zbroj. A ještě v minulém díle jsme dělali vedlejší mise, což byl vdova, osamělá vdova, a potom tam byla obluda z bažin. A v dnešním díle se koukneme na další vedlejší questy. Máme tu teda závody zase, potom tady máme Cirin pokoj, uděláme ho, půjdeme sběratelská vášeň, zaklinačské zakázky, máme tu obludu z bažin, to se máme pak vrátit za týden, ještě se nám nemám vracet, ten nám ještě dluží, jak říkal, myslím, že můžeme vzít tady. Můžeme tu Keru Metz, tu čarodějku, která s náma šla z tou Ciri, protože jakoby, když jsme se setkali s tím divokým honem, tak to můžu vzít. A je to odtud kousek. Hej, stařec. Tak. Nějaký novinky, samozřejmě je tu velká novinka do Zaklinače 3 přibyl patch 1.05, který hlavně optimalizuje opět hru, optimalizuje dialogy, hlavně u těch questů v Novigradu. Potom zlepšuje otáčení kamery, což si myslím, že to je luxusní. A jich tam ještě moc, jsem moc nepročítal a jsem rád, že vůbec něco takového dělají. Tak. Co? Já jsem teda strašně rád, že mě ještě podporujete, že vůbec podporujete. No a jestli vás zajímá příběh, tak ono do toho Novigradu se chci vypravit, až já to první chci prozkoumat. Já tady vůbec Velen je taková zajímavá země, prostě vesničanů samých oblud, a já si myslím, že je to docela zajímavý. A proto jako nechci do toho Novigradu hned na začátku. No neříkám, že jsme na začátku, 22. epizoda už je docela slušný číslo, ale i tak bych to prostě chtěl rozjet potom, já nevím, kolem té 25., 26., tak potom bychom se mohli eventuálně vydat do Novigradu. Máme tu, jak se kouknu na mapu světa, tak ono jsou tady různé zakázky. Vývězka, tady jedna, tady je druhá, tady je třetí, tady už je ten Novigrad, tady jich je strašně moc, ještě vývězka tady někde, ne. Tak, tady jich je strašně těch vývězek moc, tak to jsou asi zaklinačské zakázky pro nás. A až bude mít level 16, tak se můžeme vybrat i na Skellige, což bude asi zřejmě zajímavý. Tak. Za Kerou Metz. Řekla nám, ať se stavíme za ní, jestli budeme potřebovat nějak pomoc, tak jedu za ní. A to pivci. A necháme. Tak tady byla loďka, zrovna. Minulý díle teda jsme našli dva ty nové meče. A v podhájí asi podhájí asi nejlepší. Už mám nějaký vousy, že ano? No, už mi rostou. Hehe. Moment. Jo, jinudy musím, nevím kudy teďkom. Mě to vedlo do té vesnice. Se kouknu, kde to je. Jo, tudy. Jsem to tak špatně zabočil. Zřejmě. Měl jsem jet spíš doprava než doleva. U kamery vpravo, to si ještě pamatuju. A jedem zase. Dílna rutina, grafika je výborná, takže like za grafiku. Tady se skočíme z koně a půjdeme za Kerou. Tady má bylinek, normálně to sebrat. To jsou asi ty normální bylinky, co? Co to bude se? Verbena, nevadí.
A jsou se nějaký ranořiny, posedlí a už tady nemá nic. Tak půjdeme dovnitř. Má to tady pěkný. Má to tady pěkný. Ahoj, to je tady Lucerna. O, to mi taky. Co děláš tady ve Velnu? Ne, proč jsi chtěl magickou lampu? Říkal, že máš na mě prosbu. Je blbost. I must break this spell, yet I've been unable to identify its source. Gotta know something. Scraps. The curse is somehow linked to the tower where Serard, the lord of these lands, took refuge when Nilfgaard invaded. Claims in the village are that peasants, desperate of hunger, sailed to Fyke Isle to beg for food. And at their end there, it was a massacre. So, will you please help me lift this curse? So good at these things. Pomůžu ti, samozřejmě ti pomůžu. Pomohu. All right, I'll help. I knew you'd find it irresistible. Naturally, you'll need to sail to Fyke Isle. Fine. What then? Well, the spirits who wander the isle, you must establish a rapport with them. Don't know how, but they could point us in the direction of the curse's source. To může být zajímavý. Think they'll be willing to chat? Of course, provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm sure. Ty jsi hodná. Se mi bude hodit. Magická lampa. Jak se s tou lampou zachází vůbec? How's the lamp actually work? I mean, do I just rub it, or do I have to do something Magic. magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Chápu. As much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a Xenovox. It's a bauble that will let us speak over some distance. You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. Ježiši. Telefon. Vyrážím. I need to know anything else before I go? No, that is all. Dobré. Jak já jdu, jo? Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Fyke Isle. Just be sure to come and see me afterwards. And Geralt. Thank you. Rádo se stalo. Úkolové předměty. Máš nový úkolový předmět při použití s tím. RB. Lampa. Luxus. To už je jiná tady to, jak to svítí, ale to svítí pěkně. Haha. Dá se s tím jak mířit? Ne, to nepotřebuji. My teďkom vezmeme úkol. Cirin pokoj. Ne, myší věž. Dobře, koníčku, klepnu, my vyrážíme. Rovně budu, nebo aspoň řekla, že musím plout to, takže dneska se použijem loďku, která je tady. Jak je to daleko? Kde to vůbec je? Jo. Jo, to je tady, OK. Jo, jsem vždycky chtěla jet, mě by zajímalo, co to je tady to. Tam chci. Nasedáme do loďky. Tak, a jdem. To by mě zajímalo. Zrychlit. Lol. Loďka je nádherná. To je luxusní pole takhle koukat. Jak Geralt jede. Na loďce. To vypadá to pivce tamhle. Najdi způsob. Tady máme tu další loďku, kterou jsme mohli použít. Já nevím, co tady můžeme... Ne, ještě ne.
Tak, pojedeme rovně. A za náma ty vlnky, to je pěkný. To se mi líbí. To je ten ksenohlas, jo. Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I contact you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. You'll have to trust my feminine intuition. Dude. What? What? No, Feminine intuition. taky by řekl what. Wonderful. Na vršňotr, tak jsme tu. Prý nějaká kletbička, tady nějaká straší, tady, no. By mě zajímalo, co to bude za kletbičku. Geralt si tam... Ne, to pivci. No, to zaparkujem tady, no. Oh, ne, to jsou ohnivci vlastně. To už není tak hrozný jako to pivec. Já jsem začal meditovat. Mě oni jasně bouchají. To kdo vymyslel? Kdo to vymyslel? To je nechutný. A jdem dál. Tak. Tady si koně nechci přivolovat, protože tady to chci prozkoumat. Ne na koni, ale... Tak, ne, nechci kuši, já chci lucernu. Magickou lampu. To je ono, jo. Děláš si srandu. Ne, a já jsem šel. Tak to jo. Co tady může být? Mě to je nepřijde žádný. Lol, tam jdu. Nějaká truhla. Kyris. To chci. Je to lepší? Není. Jak to? Mám nějakou magic. Můžu použít. Luxus. Šance na otrávení, jo. Spíš takhle. Šance na vrávorání. Tady. Šance na omráčení. Spíš tady. Dobré. A kde jsme? Tady to nic moc nebylo, tady byly houbičky, ne? Jo, jo. Houbičky. What? Dobrý. Teď jsou to pivci. Ty jsou v pohodě. Co to máš na tom mám? Já mám na tom nějaký šance na zmražení, jo, luxus. Umrzni. Hajzle. Tak jo, jdeme dál. To jsou divoký psy, ne? Ne, to jsou gůlové, to jsou gůlové. Je často skoncovat, přesně jak bych to řekl já. Omráčení. A dole. OK. A tady už máme rovnou nějakou kostičku. Posvítíme na ní. Ne? Tak to ne. To není kostička. Zasunem. Je zajímavý. Tady je někdo. Tady. Opět ohnivec. OK. To už nechám bejt. Tady ten ostrov se mi líbí. Děláš si srandu. A kolik vás tady je? Pryč od něj. Si tady jak, ale jako hodně. Reakci zdraví.
Ne, ne. Dobrý. Oh! Fu. On to za mnou. Já to spálím. Hehe. Dobrý. Spál jsem to. Jdem dál. Najdi duchy pomocí magické... Segulové. No vás tady je, tyjo. Ani bych neřekl, kolik vás tu bude. Omráčení. Mrtvej. Tady si. Mrtvej. Výborný. Stačí mrtvý. Ok, nějaký magický předměty. Co to je? Srdce z příšery nosný. Jako vždycky. Tady je úl, to necháme bejt. A nahoru musíme se dostat. Sakra. Hej, ale vy jste nějaký rychlý. Já vás nečistím. Prozkoumáme. Tam to slyším, ale jo. A co to máme tady? Nějakou truhličku s retardovanými věcmi, ale nevadí. Najdem vchod do věže. What? Tady je rozcestník. Já si nechám to igny, no. No. Vodnice, pojď sem. Nenávidím vodnice. Jo, tak to šlo rychlý. To bylo rychlý, ale nenávidím vodnice, to je strašně silný. Co tady něco bude? Tady něco bude, tady to bude strašidelný. Půjdem nahoru. Když si mě snad nezabijou. Ale pro jistotu. Nevidím. Aha. Too quick a death they gave him. Should we make us suffer? He's not the end of it. Sons can suffer for it, and the daughter. To the top! Nahoru. Mě září meč? To je hustý. Jak mi ten meč září? To prozkoumám. What? Když tady klepal někdo, ne? Má si připadá k nějakým hororům, ne? Novingardský meč. Place is full of rats. As many dead as alive. I think they're feeding on Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let them out, maybe. Like to die of hunger if we leave them there. To je zajímavé. Sooner burn the vermin. Releasing is not like to bring no good. Imagine the harm they'd do if they swam back to the village. Swam? Rats? How do you figure they'd do that? You needn't fret for them. Clever little bastards, clever than you. Chytřejší než tady ten stín. They seem sluggish to you.
Got the mange, maybe? Oh, a nice stench. Dobře. Jdeme dál. Ty vole. Hergot. Inu. Tady máme truhlu. Smaragd. A co tady máme ještě dál? Tak půjdeme nahoru. Půjdeme nahoru teda. Co je ten zvuk? To bylo hodně luxusní. Takže nahoře, dobře. Tady ještě jsme byli. Zamčeno, jak to? To můžu vyrazit, ne? Oj. Co bude tady? That simpleton turned your head, but one Graham hardly makes the rest courtly, one and all. My lord, peasants, they're through the door in the tower. No, tak. Máme být asi dolů, jo. No, to je dolů. Prohledáme to tady. Moment. Zajímavé. Něco jsem viděl. Tady něco je ještě. No. Asi ne, hele. Tak půjdeme ještě teda nahoru. Co nás tam může čekat? Krysy. Je tu ještě něco? Ano, tady ještě něco je. A koukáš. Who's that? Show yourself. Anyone there? Who are you? Aha. Kdo to je? Já si připadám jak v nějakém hororu normálně. Já vím, že mám jít dolů, ale mě to zajímá, co tady nahoře. Ten někdo šel. Holy sh... Oj. To by byl ale dobrý námět na horor, bys měl jenom prostě... Ty kráso, ne. Co to bylo? Proč ty krysil za mnou? Ty krysil za mnou? Najdi laboratoř mága. Tady něco bude. Co to může být? Najdi laboratoř. Tady, hele. Aha, ok. Tady ještě. Když jsem to... Proč je to dole? Ne, to bylo dole, že no?
tím mám dělat jako? Teď to je velice zajímavý. Jsou tu schody ještě nahoru? Že tam nahoře se mi ukazuje světlo. Ale nemůžu. Najdi laboratoř. Dáme to dolů. Oj. Dveře se nám otevřely. Já jsem říkal, že něco nahoře bude ještě. Holy shit. Tak tohle je laboratoř. Pozor na to. Hele. Záznamy mága. Lovecké pantolony. Pokusy na lidech, Moment, to chci vidět. Tohle bude hnus. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? I'm a Witcher. I'm a Witcher. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Co se stalo? Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? Zajímavé. To je strašný tažhle. I believe we stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. I heard my father cry out, but the mage told me not to reveal myself or let anyone in. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said everything would be all right. No. Co to bylo za lektvar? What kind of potion was it? Remember the smell? What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage. In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. And then I heard him. My beloved Graham. He called to me. I opened the door for him, but others rushed in. They lunged at me and... Ublížil ti. They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned. That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats everywhere. Dozens. Hundreds. And I couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. Fuj. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? Chci mu pomoct. How can I help you?
binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Grim. No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the Isle. Kalbe. I see it. You're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? O, dobrá, dobrá. Talk to Graham. Where will I find him? He lives in the village on the lakeshore, yet... what if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember, and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. Jej se. Annabel k Grahamovi. Asi? Graham? Graham. Tak. No, to bylo luxus. A ta krysa furt chodí buď za mnou, nebo mě někam vede, ale nejsem si jistý. Venku slyším zvuky. Venku je tma, což zase tak úplně dobře není. Kdybych to skočil, tak to přežiju. Tudy ne, půjdem dolů, vlčí játra jsou prostě libový. Jsme tady a my půjdeme ven. Je to odtud jenom 208 metrů? What? Mě zajímalo, kde on teda bydlí. Jo, Jo, myší věž. OK, no. Luxus, takže jenom lodičkou přes... To bude ono. Tak, jsme venku. A... No, ježiš, ty jsi frér. No, Assassin to není, ale to je jedno. Dá se to nějak přejít. Jo, dá. Tady přeskočím, tady naskoč. Dobře. A tady mám loď hned. Kterou samozřejmě někdo hlídá. Ne, nehlídá. Tu loď musím vzít a rychle si ji vzít a vody. O ne. Ty jich mám jenom 5, tak to nedělej. Zůstaň na místě. Ty to jsou šipky vzácný, co děláš? By ti měli ubírat, když ti neubírají nic. A to je jedno. Dělej, vylez to. LOL. Co to je? Měj se, jedu. Nech mě být. Nech mě být, dobrý. Odjel jsem z tohohle nechutného místa. Jdem pryč, pryč. Pryč od ohnivců. Od všeho pryč. A do prčic. Tak, a je to tady. Loď poškozený, zvá lodě poškozená, pokud utrpí kritické poškození. Potopí se, to je v pohodě. Když vlezu,
Tady, snad bydlí tady. Jestli to nebude bydlet, tak nevím. Pojď. Jak on vylez prostě z té vody, ne? Tak, zaklepu. Jsem zaklinač. I'm a witcher. What of it? Why should I care? I've been to the island. I know what happened there. What do you want of me? Jsem tu kvůli Annabelle. Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Řekni mi, co se stalo na Vršním ostrově. Like Isle. You gotta tell me. For Millie, Finch and Faulkner, they rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the New. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me as soon as I sold them fish. They force you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun in a chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. Rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave her. I ran out the tower hollering I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. Neotrávila se. Poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. That means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... Můžeš jí pomoct. Annabelle needs you. Her soul will only find peace if you help her. What can I do? It's too late. Bury her bones. Annabelle should be laid to rest by one who loved her. It's the only way to lift the curse that holds Fyke Isle. Those are her bones. Yes. Give them here. Leave me be. Takže jo, bohužel mám teďko menší problémy, ale doufám, že se vám tady ten díl líbil, pokud ano, okomentujte, olajkujte, můžete i sdílet a já se vám budu učit u dalšího dílu na Zaklinače 3. Takže se mějte a ahoj.